Černé palenice se tady najdou, my to nevíme kde, že, ale oni potom zase raději přichází sem a říkají, my víme, že tady je to poctivé vypálené, nemusíme mít strach, my tady toho metylalkoholu nemáme. Já jsem velice zklamaná, že můžou lidé tady toto pančovat, nebo jak bych to řekla, do Gořálek, kde ničí a nakonec nás poctivé lidi. A jsou na to velice napálená. Já jsem se bál, aby nám to nezakázali a i teď toto. A co s tím potom? Máte je to vykošené a teď co s tím? To by byla tragédie. To vám řeknu, to by bylo asi zhouření na vsi. Způsobněma, že se to zalívá vodou prostě. Že si to, proto bychom to nachytali do toho. A je to 25,94. Kam to hodí?